Ronald Paradajser versus Felipe Maia. Ronnie Paradajser v oktagon rebríčkoch na druhom mieste hneď po Ivanovi Buchingerovi. Jeden z najväčších talentov domácej scény. Si znova chce šáhnuť na ten titul. Ronnie má za sebou vítězství s Jamikem Furtádem, což nebyl lehký, ale velmi dobře kontrolovaný zápas z jeho strany. Avšak do cesty sa mu teraz v Ostrave postaví Felipe Maia. Brazilský bojovník žijící v Portugalsku, který už má za sebou zkušenosti s bojovníky z oktagonu. Má na svém kontě 13 vítězství, všechny ukončil před limitem, 3 KO a 10 submisí. A právě tady je informace, která nám jasně říká, kam asi bude chtít vzít zápas s Ronnie Paradajserem. Zápas, který rozhodně není žádnou náhradou a zápas, ve kterém Ronnie bude chtít potvrdit, že stále patří k tomu nejlepšímu, co nabízí lehká váha, právě začíná.